Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do offlineu pozval Bohumila Pečinku, zástupce šéfredaktora časopisu Reflex, známého komentátora, publicistu a spisovatele. Bohumil Pečinka získal v roce 1999 cenu Ferdinanda Peroutky a je autorem řady knih s politickou tématikou. Tento díl bude o vývoji společnosti a o trendech, které Bohumil Pečinka vidí v současnosti. Dámy a pánové, odpojte se. Offline Štěpána Křička právě začíná. Dobrý den, pane Pečinko. Vítám vás v offlineu. Dobrý den a děkuji za pozvání a dobrý den i Já jsem moc rád, že jste přijal mé pozvání, protože jsem dlouholetý čtenář Reflexu. Mám rád vaše postřehy a chtěl bych, aby jsme si mohli povídat o těch aktuálních situacích, které denodenně vidíme kolem sebe. My jsme si mohli všimnout, že společnost je poměrně výrazně zasažená pandemí koronaviru a chtěl jsem se vás zeptat, jestli vnímáte to, že by naše společnost mohla být ovlivněna trvale, nebo jestli to je spíš něco dočasného a postupně se společnost vrátí vlastně před tu situaci pandemie. Já můžu víc z toho a z obdobných příkladů v minulosti. Například ve 20. století, když byly dvě světové války, tak i když po těch světových válkách vznikla euforie uvnitř těch států mezi lidmi, že už nikdy žádné války ne a musíme se vrátit k normálnímu životu, tak k tomu nikdy nedošlo. Protože v době těch mimořádných, výjimečných, nouzových stavů, karantén a jak se to všechno nazývá, dojde k dvěma trendům. Suspenzaci práv a svobod, osobních, individuálních, dále k omezení mezinárodního obchodu a hlavně k expanzi moci státu. To, co se stalo po první světové válce, ale i druhé světové válce, to bylo úplně jasné, že tam šlo o vlnu zestátňování, vlnu pronikání státu do podnikání a teprve další a další generace se s tím museli vyrovnávat. Takže a po té první světové válce se s tím vlastně ani nevyrovnali. Protože rychle přišla druhá válka, ale teprve v 80. letech, čili téměř 40 let po konci druhé světové války, nastaly v ekonomikách a států procesy, kdy, které bych nazval osvobozování nebo liberalizace společnosti. Takže neříkám, že tohle má rysy nějaké velké války, ale vidím tam ty rysy uvnitř těch států, vidím ty nevratné kroky, ke kterým tam dochází a myslím, že nás něco takového čeká taky. Nebude to, mít, nebude to třeba tak drastické, i když kdo ví, to ještě dnes nemůžeme říct, v době největšího propadu ekonomiky začátkem 90. let, kdy se transformovala celá ekonomika společnost tak ten propad té ekonomiky byl stejný jako teď v tom čtvrtletí kde nás zasáhl ten covid takže ještě nejsme u konce my neznáme ještě obrysy té katastrofy spojené s zákazy činnosti a s uzavíráním té společnosti já bych řekl, že je to, jak když spadne dům, je všude a my vidíme obrysy nějaké té nové skutečnosti, ale, ale jaká je, ne, nevím, ale e, zatím, a protože ty informace jsou také roztříštěné. Teď ani ekonomové dnes nejsou schopni spolehlivě říct, v jakém stavu je ta ekonomika, protože nefunguje třeba v Americe, ano, u nás ne, trh práce. My dotujeme statisíce míst, která už de facto neexistují. Ale to, že neexistují, to je náš nějaký vnitřní odhad na základě nějakých zdalostí nebo na základě zpráv, co máme od podnikatelů. Ale všechno je tak zdeformované, že vlastně my nevíme. Reálný stav té společnosti. Uhum. Ano, mně vlastně také přijde, že se upínáme ke konkrétním číslům, jako je velikost nezaměstnanosti, a řešíme jen to, aby ta čísla zbytečně narůstala, ale už se tolik nedíváme na to, co je za těma číslama. Každopádně, ještě v této souvislosti se chci zeptat na jednu věc. Některé krizové události, jako třeba povodně, si troufám říct, že společnost semknou. Některé události zase naopak tu společnost mohou rozdělit. Co myslíte, že bude případ té pandemie? Dojde k semknutí společnosti anebo k jejímu dalšímu štěpení? No, my jsme zažili dvě povodně v roce 1997 a 2002, a to byly lokálně, lokální, místní povodně. Mm -hmm. Já si pamatuju tu, ty povodně 2002 v Praze, kdy 80% Pražanů vůbec nevidělo o tom, že jsou nějaké povodně. To bylo eh, záležitostí městských čtvrtí, které jsou blízko u Vltavy, kde žilo odhadem bych řekl ani ne 20% obyvatel. Mm -hmm. A, takže eh, tam k tomu senknutí vždycky došlo, protože se to týkalo menšiny lidí, malé menšiny lidí a tam naopak to vyvolalo velké modernizační procesy. Ona se to málo ví, a, ale jak ty původně 97, tak ty 2002, tam stát začal výrazně investovat do infrastruktury, ale také soukromý sektor to nastartoval ohromně. Já si pamatuju, že ještě koncem 90. let byl Pražský Karlín Symbolem něčeho, kam se večer nechodilo, uh -huh. protože tam byla obrovská kriminalita. Domy tam možná byly zrestituované, ale ti restituenti do nich příliš nedávali peněz. Bylo to taková pochmurná čtvrť. Ta Ty povodně tomu ohromně pomohly v tom, že se začaly tam ty byty, ty domy buď to strhávat, nebo rozhodně většina lidí tam začala. Těch majitelů těch domů, ty domy prodávat. A nastartovalo to plně zázračnou modernizaci Karlína. Takže Karlín dnes je vyhlášená značka. Každá firma tam chce mít svou kancelář. Developři se celá léta předháněli, kdo tam bude mít svůj pozemek, kdo tam zrekonstruuje co. A dnes je to výstavní čtvrť, kam by každý chtěl jít. Na tyhle ty věci se zapomíná, že, že to může mít vlastně pozitivní ozdravné účinky. Ale tady je to něco jiného, že to zasáhlo celou zemi a e, jaké ty rozdělovací procesy vidím. Tak především je to m, od počátku, od samého počátku v e, téhle toho nouzového stavu s, e, vláda, politici a hlavně média, k tomu se ještě můžeme dostat, když budete chtít, pracovala s něčím, co bych nazval vyvolávání strachu. Mhm. Myslím, že tam byla překročena překročeny všechny míry toho, dnes už to můžeme říct i s dokladem na to, kolik jak vlastně, jaké to způsobilo ztráty. Nějakých 350 lidí zemřelo na covid, z toho dvě třetiny s covidem a většinou výrazně staré, staří lidé, kteří měli ještě nějaké další nemoci. Dnes se běžně říká, jedna z centrum té pandemie je Praha. Tak před pár dny jsem to zjišťoval, bylo v Praze na jednoce intenzivní péče s covidem, ne čistě na covid, dva lidé. Můžete mhm. A můžu tady vyjmenovat nemoci, na které se násobně umírá každý den víc, ale na ty jsme si zvykli ale ten strach, myslím, ovládá dobrou polovinu společnosti. I dnes, kdy můžou žít normálními životy, tak ti lidé jsou vystrašení. Úplně to zdeformovalo jejich spotřebitelské chování, jejich myšlení, jejich perspektiva, perspektivy, to, jak nahlížejí na svět, jsou stažení. Vzrostl, jak dokládáme v zítřejším reflexu, vzrostl eh, ohromně eh, předepisovaná antidepresiva, čili eh, to, je, to je minimálně polovina společnosti. Pak je, pak je ta druhá polovina společnosti, eh, která eh, intuitivně se nějak tomu brání, protože vidí, že jaká, jaká je reálná situace, vidí, jak, že žijeme v zemi, kde v průměru ročně zemře 1800 lidí na chřipku a že ty ztráty maj, mají prostě nějakou, nějaké rozměry. No a pak je tady taková menší část ještě společnosti, která kašle na všechny hm, zákazy a příkazy a e, tak trochu jde de proti ním. Takže ta společnost se, myslím, takhle nějak ro, psychologicky rozvrstvila no a jak se bude vrstvit dál, to nevím, protože e, jak jsem řekl, ta ekonomika podle mě je v úplně abnormálním stavu. E, vždycky vy jste ekonom, takže víte, že e, jediné, co vydává spravedlivé informace je, je trh. Mm -hmm trh a jeho ceny. A tady je ten trh ohromně potlačen, protože my jsme někdy v únoru, ten stát, ta ekonomika česká Evrop, i evropská byla přehrátá a evidentně směřovala do nějaké recese. V tu chvíli přišel covid, došlo k uzavření ekonomiky, došlo k tomu, že z části byl zničen pracovní trh tím, že se začaly dotovat ty místa, která už neexistují de facto. Takže my neznáme rozměry téhleté krize, neznáme, nevíme vlastně přesně, v čem se pohybujeme. Existují nějaká čísla HDP, ano, Jenže pak přijde ministrině Maláčova a řekne, nezaměstnanost je skvělá, 3%. A to všichni cítí, že to číslo je, je vylhané, že to je, Možná je to správný součet nesprávných čísel. Mm -hmm. Ano, to je možná ta přílišná fixace na ty jednotlivé parametry a ukazatele, ale už se tolik nesleduje, co je za těma ukazatelema, že ty pracovní místa jsou dotované a jakmile se přestane dotovat, tak vlastně ty místa zaniknou. A pak je tady ta věc, kdy, kdy začne ten den, kdy se ty místa, neexistující místa, mají přestat dotovat. To je spíš otázka pro vás, protože ano, v první fázi bylo nutné pomoct, pomoct podnikatelům, lidem a tak dále. A teď jde o to, co bude dál. Do nekonečna nejdou tyhle ty věci řešit. Tam a hlavně, jak jsem říkal, tam došlo k souběhu těch dvou věcí. Měla, byla, byli jsme na pokraji ekonomické krize, teď do toho přišel covid, dnes teď to všechno zasypáváme penězi, jak českými, tak perspektivně z Evropské unie. Žijeme v ohromném zadlužení a vlastně ten trh není schopen generovat ty správné informace, takže lidé se nemůžou rozhodovat v bezprostředním životě, typu koupit byt, nekoupit byt, vzít si hypotéku, nevzít si hypotéku, investovat do něčeho nebo neinvestovat. Jaká bude situace? A myslím, že já to vidím z a nejsem ekonom, ale ale vidím, že ta, že to hodně nabourá takové to přemýšlení o té, o té ekonomice a lidé se spíš stáhnou investičně, stáhnou se taky, co se týče nějakých životních plánů a budou čekat. Teď jde o to, jak dlouho, jak dlouho se vyplatí čekat. Samozřejmě, že to i tahle ta situace bude mít své vítěze a poražené. A vždycky jde o to, aby ti vítězové byli, jak bych to řekl, hodně neekonomicky, aby tam bylo trošku spravedlnosti nebo ocenění za jejich nějakou prozíravost nebo inovativní myšlení a podobně. Zatím ti vítězové jsou, jsou mhm. tyhle krize jsou takový podivní obchodníci s vazbami na komunistické státy jako Čínu a podobně, kteří jsou schopni dovést přes různé mafiány roušky a různé jiné zdravotní zařízení a tady to prodat z několika set procentní marží a to jsou, to jsou ti vítězové téhleté krize. A jde o to, aby, Jenže ta společnost, tyhle ty vítěze, zatím se o nich moc nepíše, ale je to celá vrstva, tak jak vznikly na zemědělských dotacích agrobaroni a, a solární baroni, tak teď vznikají nějaký covidový baroni. Mm -hmm. a, a ta společnost neuzná to jejich bohatství jako legitimní. A mm, dříve nebo později se o nich začne psát a, a, a budu zvědav, jak to, jak to tu společnost dál jako rozdělí v pohledu na tyhle věci. My tady také vidíme poměrně silný rámec, který zde, řekl bych, hlavně z Evropy, třeba v oblasti zelené politiky, digitalizace a je vlastně vytvořen celý balík fondů obnovy, kdy se mají peníze nasměrovat určitým směrem. Investoři pak samozřejmě vědí, že když ty konkrétní odvětví budou preferována na to ostatní, tak se chtějí svíst na tom trendu, skáčou do toho, i když by za normálních nedotačních podmínek vlastně vůbec třeba ty peníze takto neinvestovali. Nemůže to vytvářet určité neefektivity. My jsme už vlastně mluvili o tom, že ty tržní signály jsou zastřené a tím, že vlastně stát pořád sype další peníze které se nerozdělují trhem, ale rozhodují se politickými e, opatřeními, nevytváří se tím obrovská míra neefektivity? No, stoprocentně. Vlastně o, o tom celou lovu tady mluvíme, že e, trh a informace, které on spontánně produkuje, tak, e, tak jsou úplně e, zdeformované a e, čísla, která vydává trh, například ta slavná nezaměstnanost, vůbec o ničem nevypovídají a my se můžeme jenom dohadovat. A podnikatele můžou dát jedně na intuici v tomhle tom. Ale ještě k té Evropské unii, tam je taková důležitá věc. Stejně jako já se vsadím, že jste určitě psal o problémech italských bank třeba před deseti lety, před sedmi lety, před pěti lety, před třemi lety, před rokem a určitě se o tom psalo na začátku roku. Ty problémy těch bank a jiných firm italských byly navázaných na stát, byly silné, fatální a za normální situace ta ekonomika by musela projít nějakou hlubší katarzí, ale to vlastně to společenství, v kterém Itálie se pohybuje, eurozóna nechtělo dovolit a, a tak trochu, když e, e, v tě, aspoň v těchto těch jako hrubých náznacích vidíme, e, kam půjde větší část toho dluhu, to těch 750 miliard euro, tak vidíme, že to půjde na sanaci právě e, firem v Itálii a v Španělsku a že je to vlastně druhá vlna Odlužování určitých států. První proběhla před deseti lety, kdy se hodně řešilo Řecko, Portugalsko, ale i taky Španělsko. A teď máme nějakou druhou vlnu odlužení, která se maskuje slovy, že je to COVID balíček. No, a to je ten jeden motiv. A druhý motiv je, že je tu vlna, silná vlna, kterou si nechala Evropská unie vnutit, respektive evropské elity dospěly k názoru, že je nutné nikoli drobnou podporou, ale radikálně změnit některé věci, v, co se týče v jejich pojetí ekologičtějšího způsobu života. A přes tenhle ten balíček a přes to, co, s čemu se říká zelené finance, chtějí vnutit firmám určitý způsob výroby. Schválně si puste hodně zajímavý je podcast, který na info, podcast Insider na Info.cz, kde eh, ti dva redaktoři mluví s místopředsedou Evropské komise, eh, eh, Slovákem, je to jméno teď... No. Ševčovič. Ševčovič, ano. A pan Ševčovič tam mluví jako a mluvili komunističtí politikové někdy v druhé polovině 80. let. Čili my musíme firmám stanovit cíle, musíme stanovit směry jejich inovace a tak dále a tak dále. To je úplně čistý socialismus. Pan Ševčovič byl diplomat ještě za Husáka a vidím, že, že, že se chytnul i jako diplomat v Evropské komisi, protože on si skutečně myslí, že řídí, řídí, ten trh, řídí společnost, ale, ale do značné míry to tak je, protože jsem v poslední době četl nějaké rozhovory s manažery z Volkswagenu a Škody Auto. A to byly tak ohromně defenzivní rozhovory, kdy ve spod bylo my víme, že je to špatně, nechceme se do toho pouštět, do elektromobility například. Víme, že je to okrajová věc, ale ten tlak je velký a my se mu tomu musíme podřídit. Mm -hmm. jo, to bylo zase, to bylo jak rozhovory s manažery z 80. let, ČKD, Praha, kteří vidí, že to, co, to, co vymyslelo u je, je je špatné, ale nedá se nic dělat jdeme do toho. Mm -hmm. Čili, čili, jestli bych měl ten trend, který přinesl COVID, nějak popsat dvěma slovy, tak bych ho popsal asi slovy návrat socialismu. Hmm, to je to je děsivé, co se tady rozvídáme. Mě v této souvislosti taky vyděsila ještě jedna záležitost. My jsme poslední dva roky viděli, jak se evropští představitelé bránili proti clům, které zaváděl Donald Trump. A vlastně obhajovali volný obchod, což mě osobně bylo sympatické. Ale teď v souvislosti s tím fondem obnovy se hledají nové způsoby, jak financovat ty vytvořené dluhy. A jeden z těch návrhů, který vlastně přednesli ti evropští představitelé a komisaři, tak je, že by se na zboží ze třetích zemí, které je vyráběno, Méně ekologickým způsobem, než na který my jsme v Evropě zvyklí, takhle tam je ta formulace, uvalila speciální daň. Jinými slovy, to je clo na zboží ze třetích zemí a předkládá se tak něco, proti čemu se poslední dva roky bojovalo. Mně to přijde naprosto pokrytecké jednání a hlavně nekonzistentní jednání. No já bych to čistě politicky by se lidem když se tohle, když politici obhajují tyhle ty kroky, tak platí spojit, tak by měli říct, že platí spojité nádoby. Buď to necháme zemím třetího světa na našich trzích vydělat tím, že jim umožníme sem distribuovat a prodávat ty svoje výrobky, a se je budeme trápit těmihle cly velkými, znemožníme jim sem vyvážet, no a pak to obyvatelstvo přijde k nám. Jo, jiná alternativa není. Buď to necháme budovat jejich ekonomiky a navážeme je na své, nebo to tam všechno zkrachuje a oni přijdou sem. Uh -huh. Takže my si musíme vybrat, co chceme, co je v našem zájmu. A, a takhle jednoduché to někdy opravdu je v tom, v tom rozhodování těch lidí. Buď to budeme s Marokem a dalšími zeměmi obchodovat a podepíšeme s nimi nějaké ty asociační smlouvy nebo ty výhodné smlouvy a budeme se snažit, aby, aby tam vznikaly ty ekonomiky, aby tam vznikaly pracovní místa, anebo oni za těmi pracovními místy přijdou sem. Uh -huh. Se všemi důsledky kulturními a jinými, který to vyvolá. Vy to, co se děje v západní Evropě, kde, kde začíná, kde někdy to připomíná, některá města připomínají uh, připomínají čtvrti, nebo některé čtvrti těch měst připomínají něco před Bejrút a Libanon po roce 76, takže musíme se rozhodovat takhle. A pak druhá věc, která se čistě politicky, která, která se vždycky říká, na kterou se zapomíná, buď to mezi těma zeměma, po těch hranicích volně prochází ty ty to zboží, anebo na těch hranicích stojí stojí e, vojáci. Protože když volně e, se distribuje zboží mezi státy, tak většinou ty hranice jsou utlumené a není potřeba tam vojáků. Ale když jsou ty cla a, a když se tam pustí na ty hranice vojáci, byrokraté a další, tak to je vždycky zdroj budoucího napětí, ale i politického. Takže my jsme tohle, ale nejhorší na tom je, že ta, vy jste mladý, ale já jsem už pochopil jedno: že ty společnosti se vyvíjí v cyklech. A ty cykly trvají 20-30 let. A ten cyklus je. těch 20-30 let to je doba, kdy ta lidská paměť zapomene na většinu toho, co bylo v minulosti. Takže. To, co jsme tady měli, tedy že byl nějaký globální obchod, tak to tady už bylo před, dávno před první světovou válkou, nebylo to nic nového. Pak přišla válka, posílení moci státu, jednotlivé státy začaly celní války mezi sebou, vznikly ohromné nevraživosti a vedlo to, vedlo to k druhé světové válce. Pak začalo zase období, kdy se nějak otevíraly ty hranice a bohužel se tam zapomnělo na jednu věc, že jsou nějaké, když chcete žít, uvnitř takového společenství, který nemá hranice, tak jedny hranice tam musí být i vnější. Ty vnitřní tam nemusí být, ale musí tam být ty vnější. A na to se zapomnělo a nebo zapomněla. A myslím, že na to se nezapomnělo, že politické elity vlastně eh, tu obrovskou migraci z posledních desetiletí vlastně podporovali, protože eh, eh, levice si vsadila na příchod nových voličů v jejím pojetí. Někteří zase viděli v multikulturalismu uvnitř těch společností způsob, jak lépe ty společnosti ovládat, jak mnozí to viděli až téměř biologicky, jak tu společnost nějak jako biologicky oživit a tak dále, a tak dále. Rozhodně to původní obyvatelstvo to nenese dobře, a začalo se to projevovat ve volbách a ve volebních preferencích a v napětí u těch společností. My jsme tady vlastně popsali celou řadu procesů, které se teďka ve společnosti odehrávají. Já bych se chtěl zeptat ještě zpátky, vzhledem k tomu COVIDu. Je možné, že to někomu politicky nahrává. My jsme viděli například v Americe, že ta pandemie spíše Donaldu Trumpovi přízeň odebírá, ale zase mi, že někteří politici v Evropě naopak jakoby získávají na přízni tím, že ukazují svoji ráznost v krizi. Je to něco obecného, co by se dalo nějak pojmenovat, anebo prostě to je případ od případu? Můžeme vycházet jenom z nějakých statistik. A v Evropě z 90% platí, že kdo byl, jaká vláda byla v tu chvíli u moci, tak jí to uzavření ekonomiky pomohlo. Protože se mohli stylizovat do role zachránců národa, rozdávat peníze a zadlužovat ten stát, aniž by byli kritizováni za to. Ta Amerika je jiný případ v jedné věci, že ten pracovní trh je tam ohromně průžný. A že i když uh, Trump uh, tam každé postižené rodině nechal vyplatit peníze, tak uh, tam ze dne na den uh, se znásobila nezaměstnanost. Bylo nějakých 20 milionů nezaměstnaných, dnes je tam asi 15, protože ta ekonomika začala zase nabírat. Takže tam ten trh. Uh, Vydává daleko přesnější informace o stavu e, té ekonomiky a všechno je tam rychlejší. Je, jak je tam rychlejší e, možnost stát se nezaměstnaným, tak je tam rychlejší se zaměstnat. Kdežto ve Francii, e, abyste se stal nezaměstnaným, tak to si velmi rozmyslí ten, ten zaměstnavatel, ale současně není schopen nabrat e, nové, nové zaměstnance, takže takže je tam ohromná nezaměstnanost e, mladých a tak dále a tak dále, takhle bychom mohli pokračovat. Prostě Evropa je víc kostnatělá a e, tahle ta gesta na ní e, a to přerozdělování peněz na ní víc, víc funguje. E, navíc e, ta e, spojené státy mají tu výhodu nebo nevýhodu, že mají na jedné straně e, učit nechci říct, jaké procento, ale jejich nemocnice patří nejkvalitnějším na světě na jedné straně. Na druhé straně ty státní nemocnice jsou hodně pod evropským průměrem. Plus je tam 20% lidí, kteří si neplatí zdravotní pojištění. Tam je vždycky, takže tam to způsobilo tu větší umrtnost, než jsme byli zvyklí. Ale tam je třeba se na to vlastně podívat ještě jinak kulturně proč eh, eh, někteří lidé umírali, co se stalo a tak. Třeba to Švédsko, eh, tam je jasně vidět, že tam většina těch umrtí byla v těch domech s pečovatelskou službou, což jsou i na naše poměry eh, skvělá zařízení, obrovská péče, ale oni tam, eh, oni tam buď to pocenili nebo, nebo mm, nějakým způsobem bylo těžko na začátku identifikovat, kdo jsou ty nejohroženější skupiny. Nakonec se ukázalo, že nejohroženější skupina je nad 75 let a ty byly právě v, těch, v těchto těch domovech a tam zemřelo nejvíce lidí. Nikoli mezi tou populací, která, kde, které se ten nouzový stav nedotkl. Takže vždycky u každé země je nutný si vzít ty její zvláštnosti a, a také to, že každá země má jiný například konsenzus co dělat nebo jak se chovat k opravdu nevylečitelně nemocným a tak dále a tak dále. Teď už bych to úplně absurdní je to, co se stalo v Itálii, že za tam některé státní instituce, které když už někdo jako vlastně zemřel, tak věci s tím spojené dostávali zaplaceno víc, když byl ten člověk zemřel s covidem například. Ne, když zemřel na, na infarkt. Takže, takže tam ty statistiky najednou narostly obrovsky. Stejně jako obrovské statistiky. Eh, za roztočení tohle šílenství s nouzovým stavem a s eh, lockdownem ekonomiky může do značné míry Čína, která zpočátku řekla, že je tam ta smrtnost eh, 6%, což je obro, obrovské číslo, je úplně nevýdané. Takže všechny evropské státy se toho lekly. Jenže oni nakonec zjistilo, že tam započítávala téměř všechny mrtvé a že to dělala taky proto čičíňané, aby zdůvodnili nějak svoje represivní opatření. Mm -hmm. Jenže my jsme dodnes žijeme, i když vlastně se to opustilo tohle, že žádná smrtnost není 6%, naopak eh, eh, ta průměrná, ta průměrná smrtnost je 0,25, nikoli 6%, a to ještě a u lidí pod 70 let, od jednoho roku do 70 je to 0,04. Mhm. Takže jenom, abychom znali tyhle, ty, tyhle parametry. Takže my žijeme pořád v jakoby, psychóze, kterou nastolila Čína. Všechny ty údaje dneska už jsou dávno opuštěny, ale my se podle toho stále chováme. Takže my jsme v Reflexu před 14 dny měli rozhovor s jedním našich největších specialistů, šéfem plicní kliniky na Karlově náměstí tady v Praze. A ten mluvil velice tvrdě a mluvil o jménem COVID a dokládal, jak k němu přichází desítky lidí, kteří nemohli přijít v době, v době covidové no, novuzového stavu a kteří byli ještě zachranitelní, a dnes už nejsou. A mluvilo o desítkách lidí, kteří byli takto postiženi. Takže my bychom si měli začít, a nevím, proč se tomu i lékařská veřejnost vyhýbá, mluvit o tom, že není tady jedna nemoc, jsou tady i jiné nemoci, a dávat to nějak jako do relací. Mm -hmm. Protože zaměřit se jako lupou na jednu nemoc a zveřejňovat to pořád v televizi a nevidět, že tady 8 lidí denně umírá třeba na rakovinu a tak dále, tak je i strašně pokrytecké a takové svatouškovské, ale hlavně je to proti lékařské etice. Ano, my vlastně v ekonomii proto máme i výraz straight off. Vždycky je to něco za něco a tady se přehlíží všechno to ostatní a je vyzdvihován jenom COVID. To je zajímavé, že lékaři, kteří s tím přichází do kontaktu, a tak to jsou jedni z těch mála, kteří mají ty čísla reálné, tak se proti tomu začínají bouřit, protože vidí ten stav, vidí, jaké to je. On mě říkal, že. Tři měsíce tam neměli co dělat, a teď dělají 12 hodin denně a jsou přepracováni, protože přichází ty vlny lidí, kteří se třeba báli uh -huh. přijít, i když nebo byli odmítáni. Já jsem takových případ, případů taky zažil, zažil mnoho a, a není to nic pěkného. Pojďme se ještě na chvilku vrátit do Spojených států. Naše posluchače, kteří jsou většinou investory, by určitě zajímalo, jak si myslíte, že dopadnou americké volby. Ono je známo, že v případě vítězství Bidena by pravděpodobně výrazně vzrostly daně, že by se vlastně vrátili před Trumpa, což by mohlo způsobit otřesy na trzích. Na druhou stranu, Biden by byl pravděpodobně trošku koncenzuálnější v mezinárodní politice, ale všechny tyhle ty údaje jsou velmi důležité pro investory. Vy jako renomovaný politický komentátor máte nějaký odhad toho, jak se můžou vyvíjet volby v Americe? To je zajímavé. Dnes zrovna jsem se domlouval s naším dlouholetým spolupracovníkem a politickým analytikem Jefimem Fishteinem, že by napsal článek, protože on dobře zná Ameriku, takže by napsal článek do příštího Reflexu, co jde příští čtvrtek, o tom, jaká jsou skutečně relevantní data, která by naznačovala, jak dopadnou volby. On vychází z toho, že průzkumy veřejného mínění opakovaně v Americe selhaly, v Americe, ale taky v Británii a podobně, a že nejsou dneska hlavním ukazatelem, indikátorem toho, jak věci dopadnou. A chce ukázat na několika alternativních jako metodách, co může být přesnější. Od toho, jak kdo sází na někoho přes toho, jak se vyvíjí měna před, prezident, před prezidentský volbami v minulosti i v současnosti. Takže hledají se nástroje, on je to popisoval, já to teď nejsem schopen všechno reprodukovat, ale ten, ten, ta mesič je jednoznačná. Hledají se nástroje, jak skutečně určit, jak se lidé rozhodují, jaké jsou jejich preference a tak dále a tak dále. Před koronakrizí měl vlastně prezident Trump zvolení jisté to, že v průběhu té koronakrize zpočátku ji pocenil, nevystupoval tak, jak dejme tomu, někteří lidé od něho čekali, to je, to je pravda, tomu nepřidalo. Ale druhá věc je to poučení z té situace před čtyřmi lety, že žádná průzkumná agentura se netrefila a tragicky se všechny mílili. Tak já myslím, že, to, že je to otevřené. Jiná věc je, že i když bude zvolen jeho protikandidát, tak například e, ty nastartované vztahy s Čínou, tak ty plus minus se budou vyvíjet stejně. Jsme, totiž stojíme na počátku nového soupeření, e, velkého soupeření Číny a Spojených států, které nebude stejné jako Sovětského svazu a, Ruska, Sovětského svazu a Spojených států kdysi, ale bude mít trochu jiné rysy, ale bude se podobat tomuto. Teď jde o to, i pro Českou republiku, do jaké té sféry chce spadnout a jakou politiku bude dělat, protože taková ta zvláštní politika Pražského hradu vůči Číně najednou dostane úplně jiný ráz. Tady to bylo dosud vysvětlováno, jak něco, co taková úsměvná politika stařičkého českého prezidenta, ale dnes to dostane úplně jiný ráz, si mě rozumíte, protože já myslím, že opravdu dojde k té velké konfrontaci. Ta konfrontace bude technologická, bude spojena s růstem cel a kdo, kdo ví, jaké ještě bude mít rysy. Já když jsem se měl, tak jsem slyšel o tom, že vážně se uvažuje o vypovězení asi jednoho procenta čínských studentů, kteří studují v Americe, protože americká tajná služba zjistila, že jde o lidi, kteří vyšli z čínských vojenských škol. Takže i tyhle ty rysy to bude mít a provídne se to do všech oblastí života a ten trend, který byl ten úplně volný obchod, o kterém jsme tady mluvili zpočátku, tak já myslím, že to bere trochu, trochu opačný gard že se zase bude zdůvodňovat sobě soběstačnost a některé věci budou prostě dražší. Ono se to vlastně už zmiňovalo i v souvislosti s dovozem toho zdravotnického materiálu, že by určitá míra soběstačnosti byla na místě, byť tedy se opomíjí ty ekonomické důsledky, právě zvyšování cen, které by s tím šly ruku v ruce. Jakou si myslíte, že v tom bude hrát úlohu Evropská unie? Tady jsou dva vyprofilovaní nepřátelé, nebo možná zatím jenom obchodní nepřátelé, jak by to mohlo vypadat do budoucna a jakou úlohu v tom bude hrát Evropská unie? To je otázka. No tak já myslím, že bude hrát takovou úlohu, jakou hrála v době soupeření Spojených států a Sovětského svazu. Že stála někde na kraji jako spojenec Ameriky, ale let, které státy Chile, měli zvláštní vztahy s Ruskem. Jo? Například Rakousko, Itálie, Finsko a podobně. Tak bude tam, určitě tam bude nějaká dvojí hra a nejsem, nejsem teď schopen popsat a říct, jaké to bude mít rysy, kdo se na co bude orientovat, jaké to soutěžení bude, v jakých všech oblastech se bude, bude ubírat. Jo? Rozhodně ta ztráta těch globálních trhů povede k tomu, že tady začnou vznikat ty vrstvy, o kterých jsem mluvil zpočátku, že díky státu, a díky navázání na stát, budou dosahovat nezaslouženého zisku. To, co jste mluvil, že jsme museli roušky něco, něco v tom smyslu přivést. Činy. To vůbec není pravda tady. Česká republika o české země byly od 19. století centrum textilního průmyslu dodnes desítky, fungují u nás desítky textilek, třeba mají provoz 10-20% oproti tom situaci před 30 lety, než zde přišla čínská konkurence, ale ty textilky byly schopny produkovat například ty roušky. To, že se to muselo dovést, to, že se jim nebyla schopna vláda jim dát rychlou zakázku, tom zrychleném řízení bez uveřejnění a že se obrátila raději na, na mafiány, kteří mají mafiánské vazby v Číně, tak to je, to je, jednoznačně proto, že to řídila malá skupina lidí kolem Pražského hradu a kolem Andreje Babiše, která chtěla na tom získat velkou marži. nic víc zatím nebylo. Já jsem zjišťoval, co z těch věcí, co se tady vozilo, se tady neumíme co tady neumíme vyrobit, tak jsou to snad jenom ty takové ty rukavice hygienické, co používají takové ty lékařské, doktorské. Měli jsme firmu Podnik v Hrádku nad Nisou, která, která už teď nefunguje a takže to neumíme vyrobit, jinak všechno se tady dá vyrobit. A způsob, jakým, kreativní způsob, jakým Pražská ČVUT přistoupila k výrobě nebo k prototypům některých například těch ventilátorů a dalších věcí, no to je, to je přesně to, co dělalo, udělalo české země v druhé polovině 19. století průmyslovou velmocí. Jo. Kreativita, rychlý, rychlý vý, výzkum a tak dále. Tady bohužel, když se řekne COVID, tak je to takové slůvko. To bylo v jedné pohádce, bylo, že člověk přišel nějaké skále a řekl se za mě otevři se a ona se otevřela. Jo, a to je přesně tak. Přijdete ně, někam a řeknete COVID, a jsou vám všechny dveře otevřené, protože vy jste bojovník proti COVIDu. Takže si můžete brát půjčky, můžete dostávat zrychlené, zrychleně zakázky a všude, všude vás pustí. Všechny máte, máte všechny možnosti. Takže já v budoucnu se těším, jak, jak napíšu v blízké budoucnosti nějaký text na téma COVID baroni. Tedy lidé, kteří, kteří na tomhle neštěstí s COVIDem zbohatli a myslím, že dneska už je to celá vrstva silná, která je navázána na stát, na politické strany a podobně. Takže jí, jí to velmi vyhovuje tahle situace. Stejně jako vyhovovala, málo se ví, že všude se v učebnicích ekonomie mluví, po strašné inflaci po první světové válce v Německu, kde každý den lidé musí dostávat v jednu chvíli výplatu každý den a nosili si to v taškách a hned s tím museli jít a koupit si za to něco. A to je jako taková hrůza, jenže to vždycky má své vítěze také. Tam, tam na tom ohromně zbohatli různí překupníci a vznikla celá silná vrstva Podnikatelská navázaná na stát, která z toho měla třeba 2 tři roky nebo čtyři roky, kdy byla ta inflace, která z toho měla výhody, která z toho měla prospěch. A takhle parazitální vrstva vzniká i dnes u nás a vznikla už v minulosti, protože vrstvy navázané na solar, solární energii a vrstvy navázané na biopaliva to jsou ty parazitální existence, které, které těží z toho, že stát něco zázračným způsobem dotuje při neuvěřitelných maržích a oni na tom vydělávají. A to jsou lidé, kteří pak vytváří, kteří pak drží na jednou ze dne na den v rukou stovky milionů korun, ne miliardy, miliardy, pardon, se asi omlouvám. Takže miliardy korun jsou schopni lec jaké společenské procesy a pohyby, ať už politické nebo ekonomické, ovlivnit. No a je, je, je v zájmu vytvá, demokratického státu vytvářet tyhle ty parazitální vrstvy. Jsou to většinou podivní lidé. Za komunismu se takovým lidem říkalo vexláci, což znamenalo trochu hochštapler, trochu člověk, který nemá žádné jako vazby ke komunitě, který ty peníze nevrací zpátky do společnosti, většinou ani neplatí daně a tak dále. A tyhle ty vrstvy s příchodem covidu začaly tady vznikat a já už prostě vidím, jak jsou navázané na ty politické strany, jak začínají tvrdit muziku. A já myslím, že je, to, že je to bohužel všude v Evropě i v Americe. My jsme se bavili tady o napnutí vlastně ve společnosti my jsme viděli, že v Americe vzniklo celé hnutí proti rasismu. Nevím, jestli je to úplně důsledek toho covidu. Možná, že tam ty příčiny budou úplně jiné, ale časově to vlastně zapadá do té doby, a možná, že někteří lidé, kteří byli frustrováni z covidu, tak že si to pak můžou vylévat třeba i pod rouškou to hnutí proti rasismu. Možná, že to hnutí bude mít i globálnější působnost, byť třeba v České republice zatím vidíme spíš jenom lokální projevy. Jaký máte vlastně postoj na to, že se tady sformovalo takovéhle hnutí, které do určité míry se snaží přepisovat historii boura, sochy, pošpiňuje třeba na Churchilla, který mm ho -hmm. tady máme vedle, vlastně na náměstí a e, celkově vlastně e, nutí určitou část společnosti, aby se omlouvala za to, co udělali její předkové. No já vůbec si nemyslím, že je to spojeno s covidem. Ten covid tohle hnutí, dejme tomu, možná nasvítil nebo dal do mediální pozornosti, ale to je tak všechno. Tohle hnutí začalo vznikat už někdy v 60. letech, kdy ve Spojených státech vznikalo hodně na univerzitách, kdy ještě mohlo mít nějaký humanistický náboj boje za rovná práva. Což v roce 1964, k čemuž Americe došlo k zrovnoprávnění černochů s bílou populací. A potom v, v, těch dalších letech tohleto hnutí vlastně se vyvíjelo celých těch 50 let na amerických univerzitách, později na západoevropských a m, později to překročilo, přeskočilo i k nám. Tohle hnutí je radikálně levicové hnutí, které mělo dříve své modly v podobě Karla Marxe a socialistických zemí a po roce 1989, kdy ta, to, čemu se říkalo světová socialistická soustava, se rozpadlo, tak oni ztratili ty, ty země, tu svou meku, ke které mohli vzlížet a obrátili, obrátili, tu pozornost a tu strategii úplně jinam. Antonio Gramsci, italský marxista, když si mluvil o dlouhém pochodu institucemi. Oni ovládli dnes všechny většinu mediálních a všechny téměř akademické instituce, hlavně humanitní směry a chtějí nebo chtěli, teď to je v různých oblastech, to není jenom hnutí hnutí proti rasismu, to má, to má více, více fazet, jo? je to multikulturalismus a další věci, takže radikální ekologismus a oni chtějí je to stejné jako v minulosti, je to na konci má být projekt nějaké radikálně jiné společnosti, která není založena na tržní ekonomice a kapitalismu a demokracii a nahradilo to ten dřívější socialismus. Ale je to jako socialismus v digitální éře, je to, je to zase něco, kde stát se využívá k tomu, aby formoval životní styl, chování a myšlení lidí. A to, že to vyvřelo teď, v té době, je úplná jen zhoda náhod. Ona vždycky je nějaká náhoda, vždycky je ta poslední kapka, ale ta poslední kapka většinou není nej, než těch předchozích 100 kapek, jenomže ten pohár přeteče, jak to přeteklo tentokrát, ale jak, se ta, jak jsem říkal, jak se ta společnost vyvíjí v cyklech, tak tak asi příští generace si budou muset zase vybojovat s těmihle radikálními socialisty tu svou bitvu o to, aby zachovali tržní ekonomiku, aby zachovali tradiční demokracii, aby zachovali ty hodnoty, na kterých tahle civilizace stojí už 2000 let. Dříve se říkalo, že pravice má tři velké spojence, a to Wall Street, Pentagon a Vatikán. Levice však má také tři silné spojence, a to univerzity, média. A Hollywood? Je něco, co by se tady na tom změnilo? Nebo můžeme říct, že plus minus to tak nějak pořád funguje? Tak když poslouchám papeže Františka, tak mám pocit, že přešel do toho druhého tábora, do toho prvního tábora, do toho druhého, že už není v tom táboře té to pravice. No, musíme to také vidět tak, že, že ten první tábor udělal velké chyby. Způsob, jakým propukla finanční krize před deseti lety, tak nebudeme si nalhávat nic, že hodně zdiskreditoval myšlenku, myšlenku volné soutěže. Způsob řešení té krize a všechny další věci tak vedl k obrovskému vzestupu právě socialistických myšlenek, které byly dřív uzavřeny hodně na univerzitách a potom po té finanční krizi před deseti lety Hodně pronikly do politických stran a zcela politická strana v západní Evropě ne jako hlavní, ale jako vedlejší, například je jako vedlejší ve vládní mnohé koalici. Takže to rozdělení dnes je možná takové, jak říkáte, bohužel já se bojím jedné věci a. Já nejsem ani v jednom z těch táborů, které jste, které jste tady tak nakreslil, protože ten jeden tábor je tábor toho radikálního socialismu přepsat, změnit tu společnost. Ale ten druhý tábor, co vzniká, je takový starokonzervativní tábor, kde se vytahuje prapor nacionalismu, kde v ekonomické politice preferují ty, ty státy, nebo ti ty, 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 ty politici, eh, příliš roli státu. A jakoby proti tomu radikálnímu socialismu vzniká něco jako eh, protiváha nějaký eh, národně levicový konzervatismus. Mm -hmm. A pro lidi, který, jako jsem já, kterých je, myslím, stále jako velké procento lidí ve společnosti, kteří chtějí volný trh, co nejvíc svobody, jak podnikání, tak, tak pro občany, co nejvíc, obč co nejvíc občanských práv, co nejméně eh, eh, regulovanou tu společnost, ale se sociálním akcentem, tak tihle lidé jako by jsou nuceni se rozhodovat mezi jedním a druhým a nechce se jim ani do jednoho. Uh -huh. A bohužel já mám pocit, že ty nůžky se rozevírají, eh, že budeme... Lidé na našich našich postojů budou muset v budoucnu bojovat o bo úplně ty základní banální věci, které se zdály před 30 lety vybojované, jako eh, ty základní občanská práva, svobody, eh, eh, svoboda názoru, svoboda přesvědčení, eh, svoboda podnikání a podobně. Tohle před 30 lety se zdálo, že je jednou provždy vybojované, ale. Trvalo to ten jeden cyklus a dnes je to tady znovu. Pane Pačenko, já vám moc děkuji, že jste byl hostem offlineu. Tento díl byl určitě velmi na zamišlení. Uvidíme, jak se z názory, které se tady prezentoval, struží naši posluchači. Každopádně opravdu děkuji, že jste byl naším hostem. Já děkuji za pozvání. Nasklánu. Na Líbí se vám podcast offline Štěpána Křečka? Tak to se vám bude líbit i podcast BHS Express, který vychází každý všední den. BHS Express je zaměřen na komentování aktuálních témat a přináší nové úhly pohledu. BHS Express to jsou denně čerstvé informace z trhů a ekonomiky.